dám, kdy mám útočiště své. Nejsem sám, říkáš, že jsem dítě tvé. S každým pádem, s každou myšlenkou běžím dál po cestě tvé. Nejsem na to sám, ten boj vydávám, strach odchází, když zuří oceán. Nejsem na to sám, když při mě stál, jsi věrný král, do náručí jsi mě vzal. Já jdu tam, kde v tebe víru nalézám. Předkládám ti každou bolest a každý bát. Když se ptám, kde mám útočiště své. Nejsem sám, říkáš, že jsem dítě tvé. S každým pádem, s každou myšlenkou běžím dál po cestě tvé. Nejsem na to sám, ten boj vydávám, strach odchází, když zuří oceán. Nejsem na to sám, když při mě stál, jsi věrný král, do náručí jsi mě vzal. Nejsem na to sám, ten boj vydávám, strach odchází, když zuří oceán. Nejsem na to sám, když při mě stál, jsi věrný král, do náručí jsi mě vzal. Nejsem sám, tebe mám, jsi věrný král. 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 Nejsem na to sám, ten boj vyhrávám, tak odchází, když zuří oceán. Nejsem na to sám, když při mě stál, jsi věrný král, do náručí jsi mě vzal. Nejsem na to sám, ten boj vyhrávám, tak odchází, když zuří oceán. Nejsem na to sám, když při mě stál, jsi věrný král, do náručí jsi mě vzal. Hudební skupinka už nás přivítala, ale ráda bych vás tady přivítala i já na dnešní bohoslužbě. A jak jste si mohli všimnout, tak je tady dneska hodně mladých lidí. A to je proto, že dneska děláme takovou mládežnickou bohoslužbu, to znamená, že se o celý chod stará mládež. Takže možná budou nějaké věci jiný, ale teďka budeme mít blok písní, potom budeme mít slovo od Davida Pokornýho, potom budou svědectví, jak tady vždycky máme, a na konci požehnání, takže tak.
A nejdřív bych se ráda pomodlila na začátek. Tak Pane Bože, díky ti moc, že jsme se tady mohli sejít. Díky ti, že můžeme společně tebe chválit, že modlím se, aby ten čas byl prostě pokojný a kvalitní pro nás všechny, aby jsme mohli si odpočinout v tvý přítomnosti. Tak díky ti za každého, kdo přišel. Amen. A taky bych chtěla říct krátký oznámení, co nás čeká tenhle týden. Takže v pondělí, zítra, je staršovstvo a bude rozšířené modlitební setkání staršovstva. Potom v neděli hodně důležitá věc je, že máme neděli jinak, takže bohoslužba tady nebude, ale bude od 14 hodin ve Spech u potoka. Neděle jinak, když tak tam vzadu máte možná informátory, nevím, jestli tam jsou teď. Když tak jsou prostě pozvánky, myslím si, že většina z vás je už máte, anebo se když tak můžete někoho zeptat a určitě vám ji rád pošle. A potom 5.6. máme společný večer chval právě do Bruška a Bystré, takže na ten se připravujeme, těšíme se na něj, takže určitě doražte, pozvěte i svoje přátele. Ráda bych na začátek i přečetla část z Žalmu 145 a kolem sebe teďka hodně vnímám, že lidi procházejí různýma zkouškama a mají prostě těžší období, kdy se na konci školního roku všechno valí, ať už to zkoušky, maturita, ale věřím, že i pro vás v práci je tenhle čas takovej hektický, už se těšíte na nějakou dovolenou, až bude sluníčko. Tak tenhle žalm mě hodně povzbudil a byla bych ráda, kdybyste ho prostě poslouchali a mohli si ho i třeba zopakovat v průběhu týdne, prostě jako něco, co je tady pro vás a co Bůh prostě tak fakt myslí. Takže ho přečtu. Hospodin je věrný ve všem, co zaslíbil. Ve všem, co působí, je laskavý. Hospodin podpírá všechny, kdo klesají a pozvedá všechny, kdo jsou sklíčení. Oči všech k tobě vzlížejí, abys je krmil v čase potřeby. Otvíráš ruku, abys nasytil touhy všech žijících. Hospodin je spravedlivý ve všech cestách svých a ve všem, co působí, je laskavý. Hospodin je blízký všem, kdo ho vzývají a všem ho, kdo vzývají v opravdovosti. Tak, to je ode mě všechno. Teďka budeme mít blok chval a já ještě pošlu košíček na sbírku, která je dobrovolná i právě na tyhle bohoslužby, na to, aby jsme to tady mohli dělat. Zaslojď do tvojich nádvorí, hledět ti z očí do očí, vychutnávat vôňu tvojej blízkosti, nechat sa zovrieť na ručí. Túžim zaslojť do tvojich nádvorí, hľadať ti z očí do očí, vychutnávať vôňu tvojej blízkosti, nechať sa zovrieť na ručí. Ty neopustíš, nezanecháš, nezabúdaš na nikoho z nás, neopustíš, nezanecháš, nezabúdaš na nikoho z nás, neopustíš, nezanecháš, nezabúdaš na nikoho z nás, neopustíš, nezanecháš, nezabúdaš na nikoho z nás. Pripútaj ma sebe láskou večnou, pripútaj ma sebe láskou večnou,
radost a smích. Nový život se z prachu zrodí, Ježíš tě volá. Tak pojď blíž, Ježíši, otvírá náruč, do kořán prolévá, kde vzácnou, aby náš duch byl vyrovnán. Tak pojď blíž, Ježíši, otvírá náruč, do kořán prolévá, kde vzácnou, aby náš duch byl vyrovnán. O, jak je vzácný, zachránce úžasný, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. Poklekám v úctě, neboť je Pánem mým, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. O, jak je vzácný, zachránce úžasný, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. Poklekám v úctě, neboť je Pánem mým, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. O, jak je vzácný, zachránce úžasný, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. Poklekám v úctě, neboť je Pánem mým, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. O, jak je vzácný, zachránce úžasný, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. Poklekám v úctě, neboť je Pánem mým, zní haleluja, Ježíš vzkříšený. Tak pojď blíž k Ježíši, otvírá náruč, do kořán proléval krev vzácnou, aby náš dluh byl vyrovnán. Tak pojď blíž k Ježíši, otvírá náruč, do kořán proléval krev vzácnou, aby náš duch byl vyrovnán.
Bohem nových začátků. Věrný v každém období. Činíš nové věci, které zatím nevidím. Ty jsi Bohem nových začátků. Věrný v každém období. Činíš nové věci, které zatím nevidím. S tebou dojdem dál, než bychom sami zvládli dojít. Ty nám dáváš vidět víc. Činíš nemožné přímo mezi námi. Tvoje království je zde. Nová touha rezonuje v nás. Poznat tě hlouběji a víc se ti dá. Tvá slova pozvednou a vytrhnou a zachrání pravý čas. Víru probudíš a nový start nám dáš. S tebou dojdem dál, než bychom sami zvládli dojít. Ty nám dáváš vidět víc. Činíš nemožné přímo mezi námi a tvoje království je zde. S tebou dojdem dál, než bychom sami zvládli dojít. Ty nám dáváš vidět víc. Činíš nemožné přímo mezi námi. Tvoje království je zde. Tvá slova pozvednou a vytrhnou a zachrání v pravý čas. Víru probudíš a nový start nám dá. Tvá slova pozvednou a vytrhnou a zachrání v pravý čas. Víru probudíš a nový start nám dá. S tebou dojdem dál, než bychom sami zvládli dojít. Ty nám dáváš vidět víc. Činíš nemožné přímo mezi námi a tvoje království je zde. S tebou dojdem dál, než bychom sami zvládli dojít. Ty nám dáváš
Pojďme teďka zavřít oči. Tak Ješua je jméno Ježíš. Jméno Ježíš, Ješua. Tak věříme, že Bůh je tady, že je tady s náma. Tak pojďme zavřít oči a zkusme vnímat to, že tady je s náma. Zkusme vnímat jeho přítomnost. Protože on řekl, že tam, kde se 2 nebo 3 sejdou v mém jménu, tam já jsem uprostřed nich. Taky věříme, že když prostě vstupujeme do chvály, tak to není jenom, že my chválíme Boha, že jenom my mu zpíváme, ale my skrze něho zpíváme. My zpíváme v duchu a v pravdě. Zpíváme pravdu o Ježíši, o tom, jaký je. Zpíváme pravdu o Bohu, o tom, co pro nás udělal, co pro mě udělal. A zpíváme v duchu. Zpíváme duchem. Tak jestli máte prostě v životě něco, co vás tíží, anebo naopak něco, co mu chcete říct, že vás těší, že máte z toho radost, tak teď je ta chvíle. A tak on prostě stojí před dveřma každého srdce, každého z nás a tluče už dlouho. A jenom na nás, jestli mu otevřem. Tak se pojďme stišit. Amen. Tak Ježíši, já se modlím za každého člověka, co je tady, aby nám prostě nic nebránilo k tobě. A díky, že nic nebrání. Že nic, co je vysoko ani hluboko, nahoře na nebi, dole na zemi, v vodách pod zemí, nic nás nemůže odloučit od tvý lásky. Tak díky ti, že tvoje náruč je pořád otevřená pro každýho z nás, pro každýho, kdo přijde k tobě a touží prostě po tobě. Tak ať žijem pro tebe úplně naplno. Ať tě milujem, ať vyjadřujem svoji lásku prostě na veřejnosti, ať vyjadřujem svoji lásku prostě v soukromí. Ať jsme ti věrní, ať tě posloucháme, a když slyšíme tvůj hlas, tak ať tě prostě poslechneme. Víme, co je prostě od tebe. Ať se neděláme starosti s tím, co je dobrý, co ne. Ať se neděláme starosti s tím, co je pro nás teďka nejlepší, protože ty to máš ve svých rukou všechno, Ježíši. Tak tě chválím. Amen. Tak já teďka pozvu Hira. Jestli tady je, já jsem ho ani neviděl, jo, tamhle je. Jo, promiň. Ještě pozvu děti do besídky. Protože už to je pro ně určitě dlouhý, takže... Za můj telefon.
se v tom cítit dobře. Amen. Tak, dobré ráno i za mě. Téma dnešního kázání je Řekni strachu ne. Ale nechci se bavit pouze o emocích, ale o tom, jak strach může proměňovat náš pohled na realitu, budoucnost a možná i samotného Boha. Budeme se pohybovat v jednom biblickém příběhu a já poprosím teďka Elenku, aby nám ho přečetla. Tak já budu číst z Numery 13. a 14. kapitoly. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Vyšli muže, aby prozkoumali Kánánskou zem, kterou dám synům Izraele. Z každého otcovského pokolení vyšlete po jednom muži. Ať to jsou samí vůdcové. A tak je Mojžíš vyslal z pouště Paran podle Hospodinova rozkazu. Všichni to byli přední mužové mezi syny Izraele. Po 40 dnech se pak z průzkumu země vrátili. Vydali se rovnou k Mojžíšovi a Áronovi a k celé izraelské obci do Kádeše v Paranské poušti. Podali jim všem zprávu a ukázali jim ovoce té země. Vyprávěli. Přišli jsme do země, do níž si nás poslal. Skutečně oplývá mlékem a medem a toto je její ovoce. Jenže lid, který v té zemi bydlí, je silný. Města jsou opevněná a velmi veliká. A navíc jsme tam viděli syny Anakovi. V Negevském kraji žije Amalek, v horách bydlí Chetejci, Jebusejci a Emorejci a při moři podél Jordánu pak bydlí Kananejci. Káleb však lid stojící před Mojžíšem uklidňoval. Pojďme přece vzhůru a obsaďme tu zem, dokážeme ji ovládnout. Muži, kteří šli s ním, ale řekli, nemůžeme jít proti tomu lidu, je silnější než my. Zemi, kterou prozkoumali, pak začali synům Izraele pomlouvat. Země, kterou jsme prošli a prozkoumali, požírá své obyvatele. Všichni lidé, které jsme tam viděli, jsou muži ohromné postavy. Viděli jsme tam i zrůdné obry, mezi něž patří synové Anakovi. Připadali jsme si proti ním jako kobylky a stejně tak jsme připadali i my jim. Dva z těch, kdo šli prozkoumat zem, Jozue syn Nunův a Kaleb syn Jefův, roztrhli svá roucha a promluvili k celé izraelské obci. Země, kterou jsme prošli a prozkoumali, je velmi, velmi dobrá zem. Budeme-li se Hospodinu líbit, uvede nás do té země a dá nám tu zem oplývající mlékem a medem. Jenom se nebuřme proti Hospodinu. Lidu té země se nebojte, zhltneme je jako sousto chleba. Jejich záštita je opustila, ale s nimi je Hospodin. Nebojte se jich. Jak jsme mohli slyšet z příběhu, tak bylo tam nějakých 12 zvědů, kteří šli prozkoumat zemi, která byla země zaslíbená, že ten národ ji dostane jako svůj vlastní. A zvláštní věc je, že všech 12 vidělo úplně stejnou zemi, úplně stejné obry, hradby, okolnosti, i ty dobré věci, jako hrozen, který musel vynést 2 lidi, jak byl velký. A přesto na to vznikly 2 naprosto odlišné pohledy na realitu. A asi mi dáte za pravdu, že my žijeme v době, kdy máme historicky úplně nejvíc informací o světě k dispozici na pár kliků. A zároveň žijeme i v době, kdy možná máme největší strach z budoucnosti, co kdy byl. Když otevřete internet, najedete na nějakou úvodní stránku, tak věci, které na vás začnou vyskakovat, tak jsou často nějaký krize, války, násilí, strach z toho, jestli nám AI vezme práci, a že nebude dostupný bydlení, a že se zvyšuje rozvodovost, nebo lidi si nemůžou najít životního partnera, klimatická krize, konec civilizace a tak dále. Všechno to znáte, pokud chodíte na internet.
A člověk z toho potom může nabít pocitu, že žijeme v jedné velké katastrofě a že nevíme, co dřív nás ohrožuje. Ale když se zamyslíme nad tím, kdo z vás má občas nějaký strach o budoucnost, nebo můžete klidně zdvihnout ruku, jestli se vás to i týká, že máte občas nějaké obavy. Jo. Je vás tady povícero, což je úplně přirozený. Každý z nás někdy ten strach má. A zkuste si teďka vzpomenout, když jsme žili třeba 5-6 let zpátky, tak to byla taková celosvětová krize, kdy každý měl strach z budoucnosti, nevěděl, co bude. A kolik těch strachů, který jsme 5 let zpátky třeba měli, se doopravdy naplnilo nebo stalo se realitou. Asi pravděpodobně to bude zlomek z nich. Nebylo to tak hrozný. A já jsem si vzpomněl na takový příběh, kdy jsem opravdu zažíval velký strach. A to bylo, když mě bylo třeba 10 nebo 11. A měl jsem na návštěvě doma kamaráda Michala Píra, to tady hodně z vás zná. A byl to nějaký večer, kdy naši rodiče nebyli doma, my jsme byli společně, koukali jsme na nějaký film na taťkově notebooku a měli jsme u toho nějaký pití a tak znáte to prostě, kluci v tomhle věku, tak se rádi ještě trošku poperou, nejen při sledování filmu a nějak jsme se tam pošťuchovali a podařilo se nám vylít pití přímo do klávesnice toho notebooku. No. A dovedete si představit ten šok, tu hrůzu, když se tohleto stane, tak najednou všechny potyčky šly stranou. My jsme z toho byli úplně hotoví, nevěděli jsme, co máme dělat. Měli jsme prostě obrovský strach z toho, že se ten notebook rozbije, že to nebude fungovat. Takže jsme byli úplně zoufalí a řekl bych, že to možná byl nějaký takový jeden z prvních momentů, kdy jsme se vážně modlili a doufali jsme, že Bůh nějak zasáhne a že to všechno dobře dopadne. A nakonec to teda dobře dopadlo, protože to byla jenom voda, takže se to vysušilo a všechno fungovalo. Ale ten strach v tu dobu byl úplně reálnej a týkal se to nás a stál na tom svět, dá se říct. A pro mě to takový vtipný ve srovnání, že když se na to podívám zpětně, tak mně to přijde jako úplná maličkost, malichernost a když třeba před měsícem mě jeden mládežník nalil vodu vlastně stejně do toho notebooku, tak jsem to jenom oklepal, prostě říkal dobrý prostě a jdeme dál. No, takže člověk ten strach může zažívat naprosto skutečný, ale přitom třeba o tolik nejde. A to na tom může být poměrně děsivé. Protože strach právě není jenom emoce, ale je to nějaký filtr, přes který vlastně začneme vnímat realitu a začne nám říkat, co cítíme. A začne měnit to, jak vidíme realitu. A když se vrátíme do toho příběhu, tak bylo tam 12 mužů, 12 zvědů a 10 z nich nevidělo jenom, že tam jsou nějací obři, ale oni hlavně viděli, nebo začali to popisovat, že sami se vůči nim cítí jako kobylky. A otázka teda není, jestli člověk by měl nebo neměl mít strach, ale kdo určuje ten váš pohled. Jestli je to strach, anebo víra. A všech těch 12 zvědů vidělo stejné okolnosti, ale 10 z nich se začalo koukat na realitu skrze strach. A v tu chvíli potom ty obři najednou byly větší, oni se cítili menší a celá ta budoucnost pro ně byla taková temnější. A když si všimnete toho obratu, připadali jsme si vůči nim jako kobylky, tak tam nebyl problém v tom, že oni viděli nějaké obry, ale v tom, že sami začali sebe vnímat nějakým způsobem. A strach funguje jako takové brýle. A když si vezmete tmavé brýle, tak ta realita kolem vás je pořád stejná. Nic se na ní nezmění,
ale začnete ji vnímat temněji. A tohle přesně dělá strach. Najednou máte třeba obavy z budoucnosti, ze vztahů, z Boha a potom člověk může mít ty obavy a strach ze sebe samotného. Že nikdy nebudu dost dobrý, že to stejně nezvládnu a nebudou mě mít rádi, opustí mě. A po čase člověk to začne vnímat jako realitu. Přijde mu to běžné, už si ani neuvědomuje, že nějaké brýle má. A nedokáže rozlišit realitu, anebo jestli je to nějaký filtr, přes který se dívá na svět. A je hodně zajímavý si uvědomit nebo podívat se na to, že jsme se podívali úplně na příběh stvoření světa, toho, jak Adam s Evou vlastně padli tím, že se rozhodli, že chtějí sami rozhodovat o tom, co je dobré a špatné, to poznat, ten prvotní hřích, to, že odpadli z důvěry v Boha, tak vlastně první věc, kterou pocítili, byl strach. Oni najednou dostali strach, takže se nějak oblíkli do nějakých listů a schovali se před Bohem, protože z něj najednou cítili strach. A když ho tam Bůh jde do té zahrady a volá Adame, kde jsi, tak on je schovaný a potom říká, proč se schováváš, tak na to odpovídá, dostal jsem strach a proto jsem se skryl. A tohle to přesně strach s náma dělá. On se nás snaží tak zahnat do kouta, aby jsme se někam schovali. Může to být před Bohem, před druhými lidmi, zodpovědností, nějakým povoláním, které máme, možná v nějakých vztazích, protože cítíme strach z odmítnutí, takže radši ani k nikomu nejdem. Strach ze selhání, takže to radši ani neskusíme. A strach z budoucnosti, tak zůstaneme pro jistotu stát na místě. A Bible nám neříká, že křesťan nikdy necítí strach. A když čtete ty příběhy, taky takový hrdinové víry cítili strach. Myslím, že i Ježíš prožíval strach v těch dnech předtím, než byl ukřižovaný. Ale ten rozdíl je v tom, jestli ten strach cítíme, nebo jestli podle něj začneme řídit svůj život. Protože díky tomu, že ho používáme jako nějaký filtr, přes který vidíme realitu, tak nás to ovlivňuje. A zajímavá věc, že strach i víra mají takovou společnou vlastnost, protože oboje je to takový náhled do budoucnosti. Do budoucnosti, která se ještě nestala. Jenže když se koukáme na budoucnost optikou strachu, tak vidíme ty černý scénáře, které dopadnou špatně. Když koukáme pohledem víry, tak tam věříme v to, že Bůh v tom bude s náma, že bude jednat a že to dopadne tak, jak on si to představoval. No ale v obou případech je to jenom představa něčeho, co se ještě nestalo. Zatím to nevidíme. Obojí je víra, ale každá trochu něco jiného. A strach je vlastně taková víra v to, že Bůh nebude věrný. A ono je to takové, že pokud člověk začne tomu strachu věřit, tak potom začne i podle toho jednat. A když si to třeba představíme na tom, že je takovéto téma ve společnosti, třeba, že si mladí lidé nemůžou pořídit bydlení, tak nemá cenu vlastně nic ani zkoušet a vůbec se o to vůbec usilovat, protože to prostě nepůjde, takže vůbec nic pro to neudělají a potom samozřejmě ani to bydlení člověk nebude mít. Nebo může to být i ve vztazích, když člověk bude žít ve strachu, že ho ten druhý zklame, nebo že tam pro něj nebude, tak začne být takový uzavřenější, podezřívavý,
kontrolující a potom se mu časem může přesně stát to, čeho se bál, nebo jde tomu naproti. A ono často proto, aby se stalo něco špatného, tak stačí nedělat vůbec nic. To může přijít samo. A co je podle mě ještě takové drsnější, tak pokud chceme, aby se stalo něco dobrého, tak proto často musíme aktivně něco udělat. A řekl bych, že většina dobra, která se neděje, není z toho důvodu, že by proti tomu byly nějaké síly, které by s tím zápasily, ale kvůli tomu, že vlastně nikdo to dobro ani nejde vykonat, i když by mohl. A my můžeme číst taky jeden příběh v Bibli o Jobovi, který měl všechno, co by si člověk v životě mohl přát, měl, dá se říct, takový vysněný život, ale potom přišlo taková zkouška, kdy on přišel o všechno, co mu bylo drahý. Přišel o majetek, o rodinu a nakonec i o svoje zdraví. A on tam říká takovou zajímavou větu: a to, čeho jsem se bál, mě potkalo. A já si nemyslím, že Bible nás vede k nějaké magické manifestaci nebo takovýmto věcem, ale velice realisticky ukazuje, že to, na co dáváme dlouhodobě pozornost, v co dáváme tu svoji víru, tak to začne ovlivňovat naše rozhodnutí, reakce, vztahy a nakonec i celý náš život. A proto je velice nebezpečný to, čím si člověk dlouhodobě plní svoji hlavu a myšlenky. Protože pokud člověk, jak už jsem říkal na začátku, konzumuje věci z internetu, tak často tu hlavu plní strachem, těmi katastrofami, nenávistí, panikou a potom se nemůže divit, že vnímá svět jako temné místo. S čím jsem na to takový pěkný citát, který myslím, že má hodně pravdy. A sice, když se dlouho díváte do propasti, tak propast se začne dívat do vás. Jinak řečeno, to, čemu dlouhodobě věnujete pozornost, tak to vás začne formovat. A strach i víra jsou takové navigátory do budoucnosti. Oba vás někam vedou a otázka je, kterého z nich posloucháte. No a možná si říkáte, jasně, ale co když se některých věcí doopravdy bojím a mám proto dobrý důvod? Tak Bible neříká, že máme mít všechno pod kontrolou, ale že máme důvěřovat a udělat nějaký další krok. A taky Bible nikde neslibuje, že život nebude těžký, ale že Bůh s náma půjde krok za krokem, že nás bude doprovázet. A v Žalmu 119 se píše: svíce mým krokům je slovo tvé, svítí mi na cestě. A my, když někam cestujeme v dnešní době, tak jsme zvyklí na to používat navigaci, GPSku, mapy, všechno si to nachystat dopředu, celou trasu, ideálně si přečíst ještě recenze dopředu a všechno vědět. Ale když se podíváme na to, jak fungovali lidé dříve, tak ta lampa, se kterou třeba ty poutníci chodili, tak ta vám neukázala cílový čas do destinace a kde máte odbočit, ale svítila vám jenom na pár kroků před vás. A přesně takhle funguje i víra. Takže Bůh vám neukáže, ačkoliv bychom si to možná přáli, nějaký velký plán pro váš život, co všechno uděláte krok po kroku, čím vás provede, co vás potká, ale často vám dá jenom takový dostatek víry na dnešní den, abyste udělali ten první krok. A zároveň nás úplně nevede k tomu, aby jsme si dělali nějaké, řekl bych v úzovkách, zásoby ze strachu, aby jsme chtěli prostě vědět toho víc. A taky příběh, když Izraelci putovali po té poušti předtím, než došli do té zaslíbené země, ze které byl ten úvodní příběh, tak oni každý den dostávali od Boha jídlo, které padalo z nebe, říkalo se mu mana,
A zajímavost toho jídla byla taková, že každý den jim spadlo a oni se ho měli vzít jenom tolik, kolik potřebovali ten den. Ale znáte lidi, samozřejmě si ho chtěli nabrat víc do zásoby, ale když to udělali, tak ono jim přes noc schnilo, takže to, co oni si dali do té zásoby, tak jim potom bylo k ničemu a oni se museli spoléhat na to, že další den opět Bůh jim dá to, co potřebují. A my chceme často mít pod kontrolou tu budoucnost, chceme to nějak řídit, ale to je právě ten strach, který nás do toho často vede. Že to víra nás vede k tomu, aby jsme Bohu důvěřovali dneska. Zároveň Ježíš neříká, že potřebujeme nějakou obrovskou víru, ale že stačí jenom zrnko hořčice a někdy nepotřebujeme, nebo není ani v našich silách, aby jsme měli víru na celý život, ale na ten jeden další krok. A v Římanům 8:28 se píše, víme, že těm, kdo milují Boha, všechny věci napomáhají k dobrému. A to neznamená, že všechno, co vás v životě potká, bude dobrý a někdy přijdou i věci, kterým nerozumíme, které jsou náročné, ale i skrz to Bůh může pracovat. A některé věci, kterých se bojíme, ze kterých máme strach, tak opravdu se stanou, přijdou. Ale to neznamená, že i když se to stane, tak že by byl konec, ale v tady těch chvílích člověk může zjistit, na čem doopravdy stojí ta jeho víra. Do čeho vkládal tu svoji jistotu, jestli tam měl sám to pod kontrolou, anebo v tom věří i Bohu. Takže víra není přesvědčení o tom, že se nám nikdy nic špatného nestane, ale je to spíš přesvědčení, že i v těch těžkých věcech nás Bůh neopustí. A proto je tady na místě taková otázka, kdo má u vás ve vaší hlavě poslední slovo. Jestli je to strach, nebo to, co se píše v médiích, nebo někteří lidé, které můžeme pravidelně vídat a slyšíme, co nám říkají, nebo kam nás vedou, nebo možná vaše minulost, anebo jestli je to Bůh. Protože nakonec nejde o to, jestli máte někdy strach, ale kdo má vliv na vaše myšlení. Kdo má moc ve vaší hlavě. A v dnešní době je strašně moc lidí, kteří vydělávají na strachu. Jsou to média, politika, sociální sítě, algoritmy a čím víc se člověk bojí, tak tím víc třeba utíká, scrolluje, kliká, volí, anebo nakupuje. A představte si to, že by se Bůh koukal na náš svět tou optikou naší, jak vnímat ty okolnosti. Tak jakou míru váhy by dával tomu, co se píše v médiích, jaké hrůzy se dějou, kdo je ve vedení státu, co dělá, co říká. Kdyby se nechal paralyzovat takovými věcmi, tak by to bylo pro nás naprosto katastrofální. A já mám pocit, že opravdu občas v našich hlavách můžou bydlet někteří politici nebo influenceři a různé katastrofy a Bůh stojí někde v pozadí. A tak bych vás chtěl vyzvat i k takovému přemýšlení nebo uvědomování si, čemu věnujeme naši pozornost, protože tam, kam směřujeme tu pozornost, tak tomu potom postupně začínáme věřit a ta víra formuje i to, co děláme a jak bude vypadat náš život v budoucnu. A těch 10 zvědů, tak ono nezačalo tak, že vidělo ty obry, ale oni nejdřív ztratili ze zřetele Boha, jak on je velký oproti těm obrům a potom, když se zmenšil ten Bůh, tak všechno ostatní, ty jejich strachy najednou opticky a potom i v jejich hlavě vypadalo více. A ty obři prostě byly pořád stejně velký, okolnosti se nezměnily, ale jejich víra, důvěra v toho velkého Boha byla menší. A
v Izajáši nám říká, neboť já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, který tě bere za ruku, říká, neměj strach, já sám ti pomáhám. A to je něco úplně jiného, než spoléhat na důvěru v tom, že my jsme sami silní, že to zvládneme. A Bůh ani Bible nikdy nestaví nějakou naši jistotu na nás, ale na něm. Můžete se i zamyslet nad tím, jaký krok teďka třeba odkládáte kvůli strachu, jaké rozhodnutí dlouho odkládáte, protože se bojíte toho výsledku. Jestli nějaká oblast, kde jste se třeba už přestali i modlit, protože nevěříte, že Bůh to může nějak jednat. A co by se stalo, nebo co by se změnilo, pokud byste opravdu uvěřili, že Bůh v tom s váma je, že v tom s váma stojí. Víra neznamená, že člověk strach necítí, ale znamená, že strach nedostává poslední slovo. Ten strach vás chce držet na místě, ale víra vás zve k tomu udělat další krok. Tak řekněte strachu ne, aby rozhodoval o vaší budoucnosti, kterou Bůh připravil pro život každého jednoho z vás. Amen. Jo, tak já pozvu teďka skupinku na jednu chválu. Potom budeme mít svědectví, takže určitě se nebojte přijít, jestli máte něco, co se vás třeba i dotklo dneska, co byste chtěli sdělit, nebo nějakou zkušenost s Bohem za poslední týdny, tak tady proto bude prostor. Takže až dohraju, tak klidně se tady chopte mikrofonu.
ty rány, co zaplavují můj svět. Když vyznávám své hříchy, ty vzal si je zpět. Ty vidíš mě z hůry, ty vidíš můj svět, neněváš se. Ty odpouštíš ty rány, co zaplavují můj svět. Když vyznávám své hříchy, ty vzal si je zpět. Tak jo, tak my zahrajeme poslední chválu. A já tady docela často hraju i jako svoje chvály. A tak to složila Lela. Tak to je premiéra. Stvořil si hvězdy, aby svítily v noci. Dal si jim v moci ukázat cesty. Stvořil si hvězdu, ta měla touhu. Dal si ji ruku, aby svítila světu. Hvězdu má já milosti dám. Ty jsi má hvězda jedinečná. Hvězdu má já milosti dám. Ty jsi má hvězda jedinečná. Poznala tebe, lásku jsi mi dal, svítila k tobě, radost mi dal, žila pro tebe, smysl jsi mi dal. Poznala tebe, lásku jsi mi dal, svítila k tobě, radost mi dal, žila pro tebe, smysl jsi mi dal. Pane můj králi, chválu ti vzdám.
ať vám Hospodin dává dostatek víry na každý další krok, který je před vámi. Ať vás provází ve všech zkouškách, pochybách i výzvách, které stojí před vámi. A ať máte na svých očích jeho velikost a ať strach nestojí v cestě. Amen.